タチアナ・リコワ。Zdravé i prázdné balkony, což je hezké. Děkuju vám, to bylo krásný, děkuju. Tatiana Riková, budeš mít brzo film v kinech? Mm-hmm. Jsem slyšel, Grand Prix. A tam máš krásnou roli. Jako je taková... Děkuju vlastně, za sebe, hezký začátek. Je taková zajímavá, no. Je taková zajímavá, protože bude taková neoblíbená vůbec. A přitom vůbec není záporná. Ona je pozitivní, jenom já si myslím, že prostě je vošklivá. Můžeme se podívat. Jo, takhle. Ale já jsem čekal, co k tomu řekneš na úvod. A vy tady slyšíte blbiny, a tamhle po mně si vám lítá komando pčonku. Polské komando. No jasně, je včera štětku zmlátili. Co to meleš, Jindro? Ty vole, tak ať se dám na metadon, jestli kecám. Ty včera jsem šla na jeho bývák, ne, že mu jako přeblafnu. Tam se najednou vyvalili dva, ten se tak lekl, že mu malé vypadly ty jeho falešní zuby. Okamžitě to típni. Jo, jasně. Moment, moment. Ten pan Štětka má zubní protézu? No jasně, on má kvíte ty tři zuby, ne, na, jako na drátek a jeden má zlatý. Ale jako to není pravý zlato, že to je jako kočičí. Ty kočičí? No a tak má z toho zuby polipy. Jak se člověk připraví na takovou roli? Hele, sedne si na IP Pavlova. No. Na Hlavák nebo na Smíchov. Jenom tak prostě pozoruje lidi. Jak se takhle jako mluví krásně, tam mluvíš tak trhaně a jako vypadá to, že teda opravdu profi. No, no. A krásně jsi namaskovaná taky. Ano, teda, ano. Jo. Je to namaskovaný. Je to namaskovaný a vždycky to trvalo dlouho. Ne, nebyla jsem tam chviličku, trvalo. Je to vidět, já jsem taky viděl nějaký dokument o tom, jak tě dlouho maskovali. A co to je za film? No to je Grand Prix. No, to jsem pochopil. Ano. A jako jestli je to komedie. No. No, pro ostatní jo. No, ale já jsem hrála jako naprostou tragédii. Ale krásně. Tak to je tragický, že jo, když takhle někdo jako skončí. A režisér Honza Prušinovský, který tenhle film natáčel, tak mi vlastně tuhle roli nabízel. Byl takový hodně opatrný, co jsem první nepochopila, jako proč. Pak až když jsem si přečetla ten scénář a úplně jsem vždycky, když se jako objevila Jindra, což mě bavilo, že se jmenuje Jindra, že jako Jindru znám jenom jako chlapy. Mm-hmm. No, neznám jako ženskou Jindra. Taky ne. No, tak mě to jako bavilo, že je to vždycky jaký překvapení, že Jindra a ona mluví jako o sobě v ženským rodě. A on vždycky říkal, já prostě, Táňo, já ji prostě mám rád. A já jsem to dočetla a říkám, to je ale úplně nechutný tohle hrát. To je úplně prostě hrozný. To asi nevezmu. Jenomže prostě zase zavolal Honza Prušinovský a kdyby se ho znali, on je prostě, on dokáže strašně prostě navnadit ty své lidi, aby do toho šli a on se tím tak baví, on úplně jako vždycky svítí při té práci, fakt jako, to myslím doopravdy. Tak já jsem řekla, no tak jo, tak tohle jsem ještě nehrála, tak proč ne? Já myslím, že to bude líbit, že to je krásná role. Jakože krásný herecký výkon, tak. Bude se to líbit asi i mamince. Já jsem někde četl, že bez jejího popichování by si dost možná dneska nebyla tam, kde seš. Jak maminka popichuje? Hele, my jsme celá takováhle rodina takovýhle popichářů. My v podstatě se chválíme jenom tím, že vlastně že jdeme úplně proti. Jo. Takže ona třeba řekne, hele, na to, jaká jsi šereda, tak máš celkem super chlapa. Skvělá maminka. Ale jako vlastně, když jsem byla malá, tak jsem byla na to zvyklá. Vůbec mi to nepřišlo divný. Jo? Přišlo mi divný, když jsem přišla k někomu do rodiny a tam úplně, ty moje kočičku nádherná, tak mi to přišlo divná dost rodina. Divný, jako co to je za rodinu. A prostě pak samozřejmě jsem se dostala do nějakého věku, kdy jsem tu podporu nějak potřebovala
a já jsem jí nedostávala, nebo teda v tomhle stylu, takže vlastně jako máma říká, že to je láskyplný a že můžu být ráda samozřejmě, že nejsem rozmazlenec. Ano to. Takže ono to má vždycky takový jako svůj půvab trošku v takém ledu. Bych řekla, jako je naložený původ v ledu. No, ale potom jsem vlastně zjistila, že je to super, protože jsem si prostě ty chvály, takový to úplně, ty jsi ale šikovná, Taťánko, jsem si prostě jako naučila říkat sama sobě, no a to je vlastně jako to nejsilnější, pochválit sám sebe, protože někdy ti prostě můžou úplně, promiň, jestli chceš něco mluvit, já bych tady tuhle přednášku nějak jako dokončila, přátelé, protože... Mě pak pochválí maminka, víš, jako hezky jsi mluvil. Ne, ono mi právě řekne, no ty jsi se tam zase předváděla. Ale bude se usmívat a řekne, ten si ani neškrt. No. Já jsem tady vlastně kvůli Taťáně a mamince ve své podstatě jenom. Mami si hvězda. Ano. Takhle s maminkou jako konzultuješ role třeba, nevím, když jsi byla v tváři, že by si zavolala mamince, mami, budu zpívat nebo tak něco? Ne. To ne. Vůbec. To, já se vlastně nedostanu ke slovu, protože ona už, jako my začínáme tak, že skritizuje něco, co viděla a to, co teprve bude, to jako nemám šanci se tam dostat. Jo, takže s ní nekonzultuješ, jakoby, že... No konzultuju, ale vždycky až když ona to vidí, tak řekne, no to bylo příšerný. Třeba ta Hegerová vůbec nebyla Hegerová. Když jsem dělala ve tváři Hegerovou, já jsem tam furt slyšela tebe. Já jsem říkala, mami, to je celkem logický, když jsem to zpívala já. Prostě jako opravdu zavděčit se mý mamince, umím jenom se svýma dětma. Aha. Tam vždycky koukne jako na jakýkoliv svýho vnuka a řekne, to je pěkný kluk, šup s ním do reklamy. No, myslím na budoucnost. Prostě... A vlastně ona už v tvém dětství myslela na tvoji budoucnost, že jo? Pokud vím, ty jsi chtěla zůstat v Aši nebo vejít v Aši, ne? Jo, já jsem chtěla na textilku. A tak ty to zakázala. Já jsem chtěla na textilku, i přesto, že jsem vlastně měla vyznamenání. A vždycky. A protože jsem právě měla tady tu maminku, tak já jsem musela mít vyznamenání. Ano. A... No a protože teda jako říkali ty učitelky, že mám nějaký talent, myslím, ty kam jsem chodila na ten na dramaťák, ale já jsem prostě měla super partu v Aši a já jsem prostě chtěla být s tou partou, takže jsem tam chtěla jít buď to na textilku, anebo do kerama. A to ti maminka nedovolila? Maminka mi řekla, že ani vomilem. Herečka z tebe bude. To úplně neříkala, to ne. Úplně neříkala a ona tomuhle jako vůbec nevěřila, že někdo říká, že mám talent, takže to taky ne, ale v té době strašně frčely letušky. No. Jo, takže prostě... Chtěla by ti tleskali lidi, když se přistane. Tak a bych jako rozvážila to jídlo a tak. Ale hlavně jako máma viděla, že se prostě, že jo, tak se začalo cestovat, smělo se cestovat, takže moje maminka v tom viděla budoucnost, takže ona chtěla, abych šla na letušku, kam jsem se teda dostala, ale pak jsem tam nenastoupila, protože jsem nastoupila na konzervatoř. A začala si hrát. A začala se. Se hrát, takže vlastně konzervatoř se nějak nedokončila. Mimochodem to vědí tvá dítka, jak jsi dokončila konzervatoř? Nebo prozrazuješ už dětem, jaký to bylo na škole a jaká byla 90. léta? Hele, ty 90. je nějak nezajímají. To je jako fakt jako pravěk. Já to chápu. Spíš, takže jestli, nějak jako... Jestli zajímalo, co maminka dělala v 90. Jestli naplňuje takový to, kdo o nich něco vypráví, ten je neprožil. To jo, jenomže mě se tam podařilo, že já jsem spojila příjemný s užitečným a to má moje maminka ráda. To znamená, že já jsem chodila se svojí kamarádkou, která bydlela vedle ve vchodě, s Péťou, my jsme chodili furt do radosti a to měla maminka jako do klubu radost. No jasně. Jo? No tak někdo už to nezná, že jo, třeba, takže do klubu radost. A tam jsme furt prostě chodili a furt jsme se samozřejmě říkali o peníze, i když já už v té době točila, takže už jsem nějaký peníze měla. No a nás pak napadlo, protože tam byly takový ty go-go tanečnice a prosím nás go-go tanečnice nejsou tanečnice u tyče. Go-go tanečnice jsou prostě jako roztancovávačky, normálně oblečený, jako mají takový právě jako dost takový svý styly, aby to prostě mělo nějaký image. A my jsme chodil. Si řekli, že jsme strašně hloupí, když tam chodíme furt a vlastně celou dobu tancujeme, takže bychom tam měli vlastně jako chodit a dostávat za to ještě peníze. Takže jsme udělali konkurs, oni nás vzali a my jsme 2 roky tancovali v radosti a za to mě maminka pochválila. Ona se na to nebyla někdy podívat?
Jo, ona jo. Se byla jednou podívat se svojí kamarádkou, to bylo dost dobrý, že jo, protože tam se hrál house, no. Nikdy nekončící house. A byli výborní, protože už, že jo, když tam, když šli, prostě tam se dostávalo to razítko, že jo, tak jako šla tam mý mámy kamarádka a on jí chtěl dát razítko a ono to určitě, tak na to přijde můj starý, že jsem tady byla. Pak si jako sedli a furt teda tak jako koukali, my jsme tam teda tancovali, jo, trošku jsme se samozřejmě ovládali v tom výraze a tak, že jsem říkala, tady mám mámu. Dneska umírnější pohyby. Třeba DJ-ovi, Loutkovi, nebo Bydlasovi. Já tady mám dneska mámu. A no a ale, no a oni furt to a pak jsem říkala, co já jsem tak přišla a jsem říká, mami, taky jako, pojď, ona miluje tancování. Takže já jsem říká, pojď tancovat, ona, no, ale já čekám, až skončí písnička. Jo, takhle. To je tam možná do dneška čeká. No. Ne, tak ale to musela, kdy ty jsi dělala balet, ne, tak ona na tebe musela být trošku hrdá, ne? No ona je hrdá, že jsem to dotáhla z toho klasického tance až jako gogol tanečnice to. Do radosti. Ne, ale fakt zvláštním způsobem, že někdy si jako povídáme právě s tou kamarádkou Péťou, že jsme úplně jako překvapený, že nás ty rodiče tam takhle pouštěli, ale my jsme se prostě vždycky vrátili, jeli jsme hezky prvním metrem, prostě vždycky jsme se vrátili, já šla hned jako do školy, takže ono všecko jako klapalo nějak, no. Ne, tak ty jsi taky hodně točila, že? No, a já jsem ještě do toho točila. Protože jsi byla skladná, jak říkáš. Já jsem byla skladná. To jsi říkala... Skladná, já jsem myslela skladná. Ne. Já jsem ze Žižkova. Aše. Skladné, ale... já jsem ze Žižkova. Jenom rodinu mám z Aše, ale jsem Žižkovanda. Jinak tvrdá Žižkovanda. Co to znamenalo skladná? Skladná, no, že se prostě všude takhle jako složím a... Vždycky... A proto vás obsazovali, Saňo? Já si myslím, že jo, že vždycky bylo místo jako v tom autě a řeknu, kdo to bude hrát, tak Wilhelmová nebo Geislerová, ty jsou skladní. Jo, takhle, no ale tak vy jste pak jeli docela brzo do světa, já vím, kdy jste byla v Berlín, na Berlinále? Protože vím, že tam se musel jít s agentem, to mi někdo vyprávěl a ty jsi neměla tak... agenta. Počkej, já jsem měla super agenta. Povídej. A to... Jenom, byla podmínka... tohle, tady ta historka už je trošku, že jsem si říkala, že ji budu vyprávět, až budu jako hodně stará. To je tak stará, že už ji ani nevygooglíte. Ne, to se ani nikdo nevím, jako to se nedá. No já jsem měla agenta, za prvý musíte umět anglicky, když chcete jet na Shooting Stars. Tam byl první zádrhel a já jsem ho nepřiznala. Jasně. A oni se mě ani jako neptali, oni automaticky prostě počítali tady z toho českého centra, že asi umím anglicky. Tak já jsem teda jela, řekli, že musím mít teda agenta, toho jsem jako neměla, no ale... Mojí maminky manžel prodával parkety. A máma... Ideální jak je. A moje maminka řekla, no, dřevo jako dřevo. Jo. A byl výbor, protože tam fakt se mnou jel a měl ty vizitky na ty parkety. A po mně tak jako zájem úplně nebyl, ale myslím, že tam udělal jako obrovský biznis. Jo, no. Takže on prodal několik kilometrů čtverečních parketů. Ano, no. Jo, a ty se zvrátila a zůstala si dál točit v Čechách. Já jsem nějak točil, ne, oni měli jako trošku zájem, myslím Švédové, no ale bylo tam, že jako furt řešili, co s tou angličtinou a že mi tam teda zaplatili nějaký 3 měsíce nějakých kurzů, buď to v Anglii nebo někde, no jo, ale 3 měsíce, že jo, to máš radost. Ne, to už jsem v radosti nebyla, ale prostě jsem hrála v divadle a prostě ten evropský trh nebo vůbec jako nebyl připravený na to, že jako filmoví herci jsou prostě i divadelní u nás herci a že hrajou a že nehrajou jakoby, jak se tomu říká, prostě nárazově nebo ano. Projektově, ale že hrajou prostě každý vlastně měsíc. Hm. Takže vlastně to jako ztroskotalo na tom čase. Takže tvůj agent s parketama tě chtěl prodat do Švédska, do IKEA a sešlo z toho. No. No ale pak tady si točila strašně, nebo točíš pořád. Když ty jsi měla pauzu vlastně, ne, v natáčení, ty jsi dala takovou pauzičku. No já jsem měla pauzu, protože jsem si říkala, že je na čase si jí dát, aby mě to furt bavilo a on přišel covid.
Jasně, takže já jsem to jenom vlastně tak jako trošku nacítila, že si potřebujeme dát všichni pauzu. Tak to bylo kvůli tobě. Promiňte. Zatímco, ale my jsme tu pauzu proflákali, ty jsi se naučila na klarinet? Jo, no, tak jako naučila, to jako úplně ne, ale ne. Jo, máš tu? Ne, nemám, pro jistotu. Ale učila jsem se na klarinet, no protože, teď už to můžu říct, jako Jirka Havelka z La Fabrico, připravili jsme takové představení o Woody Allenovi. Woodym Allenovi? Prostě o... Korektor to opraví potom. Životě Woodyho Allena. A Jirku Havelku napadlo, že by to byla nuda, kdyby to hrál nějaký chlap a že by bylo prýma, kdyby to hrála já. Když Woodyho Allena, tak ty. Tak. A to mě hrozně bavilo a tak, že jsem se začala učit hrát na ten klarinet. No a měla jsem svýho profesora, pana Macha, tady z naší filharmonie. No a bavilo mě to a pak jako skončil covid a začalo se zase točit a hrát. No a já jsem dostala k Vánocům úplně novej svůj klarinet, že do té doby jsem ho měla jenom půjčenej. No, ale od té doby na to už nehraju. Protože teď jsem se zase musela naučit na piano. A to mě tak, já prostě, no a moje máma... Dneska já jí to daruju tady. No, ano, je to. To říká, no vidíš, už tam trduješ, jak ta Molavcová. No, chvilku budeš takhle a chvilku takhle, no. A to je u vás nějaká meta být jako Molavcová? Pro mě jo. Jo. Mami, už jsem skoro dobrá jako Molavcová. A tak počkej, jako kdo znal kabaret v neděli, že jo. Takže jako... To si taky vygooglíte možná. Paní Jitka, úplně smekám, já jí zbožňu. Takže no ne, takže mě vlastně baví ty výzvy, že se můžu něco naučit. Tak teď se natáčí film Bratři o mašínech a ta Zdena Mašínová prostě hrála na klavír a já jsem se naučila, my jsme natočili jednu takovouhle scénu a naučila jsem se na ten klavír, ale jako jenom prostě tu jednu pasáž, jo, dál už vůbec nevím, jako vůbec nic, jo. A teď jsem přišla na ten plác a samozřejmě ten režisér měl spoustu práce, přitom předtím jsem mu jako furt ukazovala, hele, umím to asi tak, a on, dobrý, ale ještě to jako vylepší, jo, Tomáš Mašín. A pak jsem teda přišla na plác, on už to, on řekl, tady bude ten klavír, ty vyběhneš, jako jsi šťastná, že máš ten klavír, sednej, začneš hrát, my zabíráme ruce, tohle, a pak kamera prostě jde pryč. A tohle, a já jsem to celý teda zahrála, tohleto. A oni perfektní, pojď ještě jednou, a já jsem to ani neskazila, tak znova prostě jsem to zahrála, perfektní, půjdeme na detail, tohleto. Celá ta scéna skončila, oni začali prostě stavět jinou a já jsem zůstala a říkám, jako mě vůbec nikdo nepochválí. Já jsem se to naučila a on prostě vůbec neřekne, jako to je úžasný. Já myslím, že jsi zvyklá z domu. No byla jsem, jenomže mezi tím, víš, už jsem se jako, vlastně už teďko jako jsem chválená. Jo, no takže nicméně, ale tímhle výcvikem vlčáků od mý maminky jsem se nezhroutila. A pak jsem šla jenom do té maskérny a jsem říkala, mě vůbec nikdo nepochválil. A ona mě šmrdlala a říkala, a za co? A já, že jsem se naučila na to piano. A ona, jo, ty jako neumíš hrát, jo. Tak se asi čeká, že umíš všechno. Ne, ale zahrála jsem to tak, ale jenom ten kousek, že prostě si všichni mysleli, že asi normálně hraju. Takže to byla vlastně ta odměna. Za co chceš chválit? I když ty jsi teď hodně chválená, někde jsem četl, co všechno tě naučil Vojta. Aha. Za to, jako já jsem chválená. Takže jsi chválená, že tě jako naučil, že tě chválí, že tě naučil se usmát se každé ráno, nepromarnit moment k obejmutí, že ti říká, že jsi krásná. A to se spíš chválí on, jako ne? Že ty jsi krásná, on se chválí? No, že on mi, já to tady, že mi to jako říká. No, dobrý, no, je to tak půl na půl, no, dál. Že ti vysvětlil, že je dobré někdy mlčet, že mužská hlava funguje jinak než ženská a že vidlička patří do pravé ruky a nůž do levé. Tam to trošku hapruje ještě. No. Tam ještě je nějaká nejasnost? Tak já jsem levák, no, tak je to tak jako... A ty ho taky chválíš? Samozřejmě. A co? A jako co, viď? Tak máme čas, pohodě, ne. Než se něco vzpomeneš. A samozřejmě, já mám takový problém, že prostě jako vyznávat si na veřejnosti lásku,
Jo. A chválit se na veřejnosti. Mě to prostě, já se vždycky úplně začnu vošívat. Já si vůbec neumím představit, že bychom tady jako spolu seděli. Máme to naštěstí stejně. A že jako říkali, jako, ne, ty si báť, ale ne, ty. Jako, já nevím, takže mohla bych tady fakt vyprávět dlouho, za co ho chválím. Dneska teda by to bylo kraťonký. Dneska si musím postěžovat. Ano, pojď. To se ale může, ne? Můžeme hlasovat? Můžeme hlasovat. Tady tak ještě platí demokracie. Přijdete do pokoje, do ložnice. No to je důležité, do ložnice. Tam vaše žena už spí. Přijde vám normální rozsvítit si lampičku, číst si, šustit s těma strátama? Nebo vám to normální nepřijde? Za A, teď přijde vám to normální. Takže jenom dva. Ruce dolů. Doufám, že je to natočený. Děkuju vám. No tak sem chodí prostě míň mužů, no. Tak všichni muži, co tady jsou, těm to přišlo. A co je teda problém, že si jako nečte z tabletu, aby nešustil? Ať si čte dole, ať si čte v jiném pokoji, tam už se spí. Já, ano, někdy, nebo často usínáme spolu a on si čte. A já říkám, miláčku, mě to vůbec nevadí. A mám takový ty letový, tyhle chrániče a takhle prostě spím. A to tak mi přijde jako cajk. Ale když už někdo spí a ty si prostě jako rozsvítíš, tak mi to přijde prostě neuvěřitelný, no. A teď jsi měla zavřený oči. Já jsem to neměla, to nemám, když normálně usínám a on tam není, no tak usínám normálně, že jo, zase nemusím úplně furt s čepicí usínat. Ale není na počtení v posteli vedle milované partnerky. Já teda ještě občas říkám, počkej, stávej, hej, tohle je báječná pasta. No tak. No. Jakože se podělí, že chceš sdílet s tím. No tak mě. Ale tohle jako, mě to jako nevadí, když spolu usínáme, no ale když už spím a právě si jako jdu schválně brzo spát, abych prostě to, a teď jsem jako četla, že je hrozně důležitý mít tu naprostou absolutní tmu, že se tam pak všecko jako regeneruje a tam a do dvou. Chudák kluk. No to. Ani počíst si doma nemůže. Ale může, má na to víc pokojů. Já už chápu, proč tě musel žádat třikrát o ruku, než jsi to vzala. To bych nevytahoval. Ale svatba prej byla hezká, 3 dny trvala. Byla. 3 dny trvala svatba. To je dost dlouhý, ne? No, tak to bývá v pohádkách. Ne, v pohádkách. Zpívali jste asi a tak? Zpívalo se, tančilo, skáklo přes oheň. Krásný to bylo. Věřím. A to bylo někde u svatýho Antonínka? U svatýho Antoníčka, no. A tam prý ty posíláš každého, kdo se chce sám se sebou jako domluvit nějak? Jako... Kdo má teda... problém, no. Problém. No. Tak on je to patron všech zamilovaných, takže většinou, jako, když máš problém v tom vztahu, tak je, myslím, dobrý tam jít a tak si prostě jako i klidně zanadávat, a pak i třeba poprosit o radu a jako zatím mám ty ohlasy, že to fakt funguje. A musíš tam teda být díl, tam je to krásný na procházky, takže, ale přijde to. Dneska jsi tam byla? Dneska jsem tam nebyla, to jsou úplně, to je dětský tohle. Je to dětský? To je jako dětský. Ten chudák, co tě furt budí a je to dětský. Ne, mě zaujalo, někde jsi říkala, že kdyby tohle místo u svatýho Antoníčka mohlo mluvit, tak tam všechny redakce bulvárních novin a časopisů přesunou své redakce. To mě zaujalo. No tak to je jasný, to je teďkon o tom, o čem mluvím. Tak já jsem tam poslala spoustu, že jo, taky svých kolegů a tak, takže jestli už si tam šli zanadávat, no a... Ale jestli to s něčím větším, že jo, jako když tě někdo budí, to jako téma, s něčím jako větším. Asi s něčím větším, no. Určitě, ale tak třeba pro někoho může buzený být jako fatální. No jistě, jak špatně vyspaný člověk. Pro mě to je jako, že to dám tady, rozumíš, jako v plén, abych se jako diváci pobavili. Je to jako, furt tohle jako dobrý. A mimochodem, ty máš 3 chlapy doma? 4? No 4. 4 chlapy máš, no, a to musí být tvrdý, ne? 3 syny a toho Vojtu, no.
To se moc nevyspíš, viď? Ne, je to krásný. Já jsem spokojená vlastně. Často se mě na to lidi ptají, že to ale právě naopak jako já se cítím být taková opečovaná, taková, jako mám za sebou prostě 4 chlapy. To dobrý. Oni už začínají být větší a větší, ten nejstarší, ten už mě přerostl, prostřední, ten už je to, což není samozřejmě jaký problém, když máš 161 cm. No, jsem se nevyjadřoval. A Luizík, tak ten už jako jde, tak ten bude po tatínkovi, takže to asi bude tutovka. Jak to vypadá, jak 4 chlapy doma? To musí být hodně takové maskulní prostředí, ne? Hodně mečů, pistolí, pušek. Hele, tak tohle už bylo. To jako, už bylo. Jo. My už jako tam je jako 17, jo, 14, tohle už takový. No tak to může přijít od těch jako... Tam je spíš jako hodně propocených trikotů, basketbalový míče a tak. U nás frčí basket jako naprosto. Chápu. No. Myslím tě, a umění taky frčí? Umění, jestli něco synové, to... Jakoby, no, tak ten nejstarší, ten hraje, už jako má takový, mají takový představení v divadle Celetný, Romeo a Julie, ale on to jako dělá, ale vlastně spíš ho to zajímá, jako jak to celý vzniká. Jeho úplně nebaví to promenádování se, ale takže spíš bych tam řekla, že jestli někdy, tak možná nějaký režisér nebo kameraman. Dobrý. No a ten prostředí, to je naprostý showman. Ten by to tady úplně převzal, jako úplně v pohodě by vás tady pobavil. A Alojzík, tak tam zatím je jako, pokud co se týká umění, a nebavím se o tom sportu, protože on jinak bude hráč v NHL. No jasně, jak tak, tam zdědil po dědečkovi a píše. Ten píše prostě básně a příběhy. Už napsal nějakou básničku mamince? Už napsal básničku mamince, no tak samozřejmě byl Mezinárodní den maminek, že? Tak jsem dostala básničku. Hezkou. Ne, počkej, aby to teďko nevypadalo, že se tomu vysmívám, ne? Bylo to fakt dojemný, krásnou, samozřejmě. Opravdu hezkou. Věřím. Já už jsem teďko najela na tu vtipnou notu, tak všecko bude vypadat, že to myslím ironicky. Ne, ale... ne, tohle to je úplně... Ne, je to fakt krásný. Pán normálně setřel slzu. Já mimochodem, ty jsi taky zkoušela psát, ne? Neměla jsi rozepsané nějaké povídky kdysi? Povídky to nevím. Vlastně já jsem začala chodit do literárně dramatického kroužku a vlastně jsem tam šla proto, protože jsem furt doma psala. Ale pak teda ta paní učitelka řekla, nebo profesorka teda řekla, že teda tam vidíte tady ten talent herecký. A pak si pamatuju, že jsme jednou s Aňou Geislerkou a s Jirkou Macháčkem, možná, nevím, jestli ten byl hned při první naší scénaristické zkoušce, tak jsme psali scénář Weigly. Mm-hmm. Nevím, proč si to... A psali jsme to u zavěšeného kafe. Mm-hmm. A jak to dopadlo? Měli jsme název. No, pak už na to stačilo akorát hodit ten scénář, ne? Bajgli, no, prostě. Pak jsme něco, no a to vlastně to je jaký to, no něco jsme tam napsali jako do šuplíku v tom stolku u zavěšeného kafe, že prostě slibujeme, že to prostě dopíšeme. Tak jako ten šuplík tam je, a ještě není všem dnům konec, že jo. Takže se v zásadě o budoucnost české kinematografie nemusíme bát. Pokud teda už nezůstanou jenom ty elektronické cigarety, pak už opravdu nikdo nebude vědět, o čem ten film je. No, říkali jsme spoustu věcí, které jsou z 90. a už mu nikdo neví, o čem byly. No, právě, no. Takže to by se dalo, ne? Já se na to můžu už těšit, ne? V podstatě. No, v podstatě. Někdo svých synů to zrežíruje. Další to si možný. To trošku upraví. Je ty to si v tom možný. Zahraješ. No, a pokud si v tom zahraju, tak to samozřejmě zase zavání, že bych mohla mít takovouhle nějakou podobnou roli. Tak to bych dopředu už říkala, že ne. A on tě nakonec ukecají. Ne. Teď budu opravdu za krásnou. No přece si nenapíšu roli, kde budu takhle, že jo? Ne, něco krásného. No. Já se na to každopádně těším. Taťána Diková! Děkuji.